Ty vole. To bylo. Co je? Ty vole, to si dělá prdel tohle, to snad. Tak ten mě vůbec nevidí, tenhle ten člověk, ty vole. Thank you.
tebe jeden, vole. Ty seš debil. Snad není možný tohle, ty vole. Ty vole, kreténe vole, to je neuvěřitelný tohle sto. Prosím. A já jsem chtěl vědět, jak to máš s tím ABMkem, jestli to stíháš nebo nestíháš. No, tak já už nevím.
No, já už jsem teďka zase projel, no. Já už jsem teďka za Jičín, ne? Úplně Jičín. No nic, tak se to sveze zítra.